Letošní Velikonoce jsou jiné. Jsou jiné i proto, že nemůžeme být jako církev shromážděni spolu, abychom si připomněli ukřižování a vzkříšení našeho Pána Ježíše Krista. Epidemie koronaviru způsobila, že jsme dočasně odloučeni od vzájemného společenství a uzavřeni ve svých domácnostech. Vyhlížíme čas, kdy nebezpečí nákazy pomine a život se vrátí do svého původního stavu. Dosud tomu tak ale není. Na naší zemi stále leží stín obav z nákazy. David ve 23. žalmu vyznává: I když půjdu roklí šeré smrti, nebudu se bát ničeho zlého, vždyť se mnou jsi ty. Jiný překlad navrhuje místo výrazu rokle šeré smrti číst údolí nejhlubší tmy. Myslím, že obě dvě přirovnání dobře vystihují povahu ohrožení, které v těchto dnech prožíváme. Onemocnění COVID-19 způsobuje smrt. Sice zdaleka ne všichni nakažení na tuto nemoc nakonec umírají, ale někteří ano. A nejasná je i budoucnost. Sice podle některých zpráv se přece jen blízká na lepší časy, ale jiní varují před druhou vlnou epidemie a nikdo dnes není schopen s jistotou říct, že v budoucnu se už nic podobného nebude opakovat. Není divu, že se řada lidí bojí. David ovšem vyznává: Nebudu se bát ničeho zlého. Proč? Protože se mu nemůže nic zlého stát? Nikoli. David se nebude bát, protože s ním je Hospodin. Zastavme se u toho a přemýšlejme. Boží blízkost neznamená, že by na Davida nedolehly tíživé okolnosti. David se ale navzdory tomu rozhoduje, že se nebude bát ničeho zlého právě proto, že Bůh je s ním. Když přijdou do našeho života těžkosti, když nás zastihnou zlé zprávy, nezabráníme tomu, aby to v nás nevyvolalo strach. Jen blázen se nebojí v čase nebezpečí. To, co ale Davida odlišuje, že se nenechá strachem řídit. Nedovolí strachu, aby ho spoutal do té míry, že by se na své cestě zastavil, a nebo dokonce, že by začal couvat a vracet se zpátky. David říká, že i kdyby měl jít údolím stínu smrti, strach ze zlého ho nezastaví, protože Bůh je s ním. Přestože David ve 4. verši mluví o údolí stínu smrti, celý 23. žalm vyznívá pozitivně. Dokonce můžeme říci vítězně. Nebylo tomu tak ale v Davidově životě vždy. Předcházející 22. žalm začíná Davidovým úzkostným voláním. Bože můj, proč jsi mě opustil? Jak máme srovnat dohromady Davidovo vyznání Nebudu se bát ničeho zlého, vždyť se mnou jsi ty, a Davidovo zoufalé volání Bože můj, proč jsi mě opustil? Byl David tak duchovně nevyrovnaný člověk? A nebo to snad máme chápat tak, že v jednu chvíli s námi Bůh je a v jinou nás opustí? Nemyslím si ani jedno, ani druhé. Jako lidé jsme zcela odkázáni na Boží milost. Kdyby nás Bůh nechránil, my sami bychom sebe nikdy zachránit nedokázali. A když i v těžkých časech pevně stojíme, je to opět především Boží milost, co nás drží, ne naše síla. Ne vždy ale v těžkých časech
Boží blízkost také zakoušíme. Hlavou sice víme, že Bůh nás neopustil, ale v srdci to cítíme jinak. Může se nám zdát, že Bůh nás opustil. Ačkoliv bušíme na nebeskou bránu, dveře zůstávají zavřené a nebe hluché k našemu volání. Pokud bychom srovnávali naše osobní duchovní zkušenosti, budou se pravděpodobně lišit. Někdo může říct, že v životě nikdy nezakusil období, kdyby mu Bůh delší dobu vůbec neodpovídal. Jiný může mít zkušenost zcela opačnou. Ačkoliv k Bohu zoufale volal, Bůh zůstával skrytý. Pokud si i ty v takové situaci, nechtě ti alespoň povzbuzením, že David si prošel něčím podobným. My však známe citovaný výrok Bože můj, proč jsi mě opustil, především z evangelií, jako volání Pána Ježíše Krista z kříže. Znamená to, že Bůh, na rozdíl od nás, Pána Ježíše v hodině jeho smrti skutečně opustil? Někteří vykladači tomuto zvolání opravdu tak rozumějí. Podle Pavlova slova z 2. listu do Korintu 5. kapitoly verš 21. byl Ježíš, ač sám bez hříchu, za nás učiněn hříchem. Proto zakusil na sobě Boží hněv, kterým se Bůh hněvá na hřích. Bůh od něho odvrátil svou tvář a nechal na něj dopadnout svůj soud. Toto vysvětlení určitě má svoji logiku a chceme-li nějaké teologické zdůvodnění Ježíšova volání, tak tady ho máme. Přiznám se ale, že k tomuto místu přistupuji ještě jinak. Ježíš na kříži bezesporu trpěl. Trpěl jak tělesnou, tak i duševní bolestí. Celou svou bytostí prožíval bolest neodvratně blížící se smrti. Připadá nám snad divné, že se v takové chvíli stotožňuje s voláním trpícího v žalmu 22. Ježíš nebyl náboženský fanatik, který pohrdá životem a raději volí smrt, aby tak dosáhl nebe. Do poslední chvíle Ježíš zůstává člověkem, který miluje Boha a miluje lidi. A právě proto musí jít údolím stínu smrti, ale na rozdíl od Davida a také od nás jde zcela sám, úplně opuštěn. Je v tom vůbec nějaká naděje? V samotném zvolání bychom ji hledali těžko. Ježíš se ale touto modlitbou stotožňuje nejen s prvním veršem 22. žalmu, ale se žalmem celým. A jeho druhá část je plná naděje. Vůbec poslední slova, která Pán Ježíš řekl z kříže, jsou: Otče, do tvých rukou odevzdávám svého ducha. Pokud by Ježíš ztratil naději v Bohu, pokud by si opravdu myslel, že Bůh dal od něho ruce pryč, potom by jeho poslední slova ztrácela smysl. Proč by Ježíš umíraje odevzdával svého ducha do otcových rukou, kdyby zároveň věřil, že ho Bůh opustil? Nemusíme mít odpovědi na všechny naše otázky, abychom mohli věřit, že díky tomu, co pro nás Pán Ježíš vytrpěl na kříži, nás nyní nic nemůže odloučit od Boží lásky. Proto můžeme spolu s Davidem radostně vyznávat, že Hospodin je náš pastýř a nebudeme mít nedostatek. Ježíš nám přinesl život a přinesl ho v hojnosti. Bůh je s námi i v těžkých chvílích. Nemusíme mít strach pokračovat v cestě za ním. A to ani v případě,
že by ta cesta vedla údolím stínu smrti. Pán Ježíš tu cestu šel před námi. V bolesti se ptal: Bože, proč? A pak Otci odevzdal svého ducha. A Bůh ho přijal. Po smrti přišlo mocné vzkříšení. Amen.